čí hlavě se zrodil ten nápad? Ještě zapneme dole. To je... Co to je zapnutý? Já myslím, že to vzniklo jako, tak jako současně v obou hlavách. Možná jenom mě bylo to popíchnutí, že pojďme to jako vydat. Protože Renatka vlastně působí už teď 3 roky. 3 roky na vlastně kudrnatým e-shopu. A ty si říkáš, že jsi chtěla odevřeba vydat knížku. No, spíš jsem o tom tak sněla, ale netroufla jsem si vůbec doufat, že by to mohlo někde dopadnout. Takže já jsem byla ten popichovač vlastně, který řekl, pojďme to udělat, prostě zkusme to, jo. Já mám teď pocit, že jsem převzala tu moderátorskou roli, tady to nezvyk, že jo. Takže to předám Renatce ten mikrofon. Jste zpovídaný obě. Můžeme udělat nějaký jako předěl, aby to bylo jasné. Ale v pohodě. To zvládám. Káťa za chvilku takhle ke mně se bude přibližovat. Jelikož kdo by nevěděl, jsme zvyklí z rádia. Ale dneska je to o vás a já se chci zeptat. Co se kudrnatých vlasů týče, jaký jsou největší neduhy a takové chyby, co člověk dělá? Tak určitě málo hydratace, rozčesávání vlasů za suchá a nevhodná péče, silikony, sulfáty, parabeny a tak.